Tady pak. Na revír, lobo, revír. Hledej. Nález! Policie! Hej, zákon na autostouty! Pojďte nahoru! Ruce! Co ruce? Ruce chci vidět! Pomalu pojďte nahoru! Dobrý, ale drž si to psa. Drž si to psa. Dobrý. Dobrý. Tady se zastav! To je prohlídka provedená. Ale co máš proti mně? Co jsem měl udělat? Tady se může vidět, dáme svědek. Tady se ukradl holčičku malou. Jakou holčičku jsem okradl? Jakou holčičku jsem okradl? Jakou holčičku jsem okradl? Já jsem chtěl, že jsi váš hejban! Co si myslíš? Co ta zbraň? A kde pustí ten tvůj pes? Au! Písana bacha! Pust! Pust! A kde pustí? Pust! Hej, holčičku, tam je. Vstaň! Jej! Makruješ, viď? Tamhle se postavíš, nediskutuj se mnou. Jej! Dopředu! Ruce nahoru, tě vidím! Jo! Čelem ke mně! Teď jdeme prohlídka. Jestli se hneš, mě napadneš. A ne, nehnu se. Napadne, Hlavně ho nepouštěj. Hlavně ho nepouštěj. Rozuměl jsi? Rozuměl. Lehni. A ti rozbiju trošku! Já jsem tě varoval! Kolego, dáme kouta! Nedá si říct! Já jsem tě varoval! Lobo? Pust! Pust! Vstaň! Kolega ti dá pouta! A žádný voloveniny už! Jdeme tam rozhodu! Stojáš! Policie, stůj! Drž! Kolega! A je vončo. Zajistit! Já dám se routa, chci ti pomoct. Myslíš ho? Jo. Pust! Dobře? Ano. Sorry.